Čus lidi, já jsem Vojta a já vás vítám u nového videa. Tohle to bude jak vlastně pro World of Tanks pro začátečníky. Já už jsem se zaregistroval, normálně si hru nainstalujete, ona se bude instalovat, to má asi 48 MB, potom se vám 2,5 GB bude instalovat ve hře. Vzal jsem si tank, musíte si potom založit účet, pokud ho nemáte. A já jsem si vlastně, tady jsme v bojovém výcviku, já jsem si vybral německý tanky, protože jsem za ně ještě nikdy nehrál, takže to bude i pro mě takovej prostě jakože to, tak, jakože frost feeling s těma německýma tankama, protože to vypadá, že moc pancíř neprostřelí. Ty kráso. Tak teď jsem to dal pěkně. Aha, ještě tam je. A ten už jede. No to určitě. Vlastně já si teďka jsem tak mlčel. My jsme teďka v tomhle bojovém výcviku. A tak, už jsme ho dali. Dostali jsme 20 000 €. Tady vás v tom bojovém výcviku, já jsem vás ušetřil, já jsem dal jen to střílení nakonec. Tady v tom bojovém výcviku vás to prostě jenom naučí jak jezdit a tak. Tak, tady mu prostě můžete vyzkoumávat to tady, vylepšovat si vozidla a tak. No, palebnou sílu nám to zlepší dokonce tak. A dáme si bitvu. A teď už by nás to mělo připojit do normální bitvy. Máme teda jedničkový tank, protože jsme úplně začali. Nejlepší tank, já mám pocit, snad 11kovej tady je, nebo nevím, 10kovej. A takový jeden z hodně dobrých tanků je třeba KV4, na kterou se můžete těšit, jestli se k ní dostaneme, tak na KV4, jestli ji budeme mít, tak na tu se můžete fakt těšit. Hodlám se ty videa ty kráso, takový bombardér. Pánové, co to tady vidím? Trefa. To určitě. Trefa. Tak. Tam je nějaký mod. Ubrali jsme mu. Tak, jeden je dole. Co myslíte, vyhrajeme to nebo hnedka? Ty, oni nás objíždějí. Všimli jste si toho? Tak jdem. Já si musím podívat na ruce. Kamaráde, tak pojsku. Já už o mě ví. Ale neví. Já jsem... Sakra. Yes, to je jednička dole. Pojď po věci, come on. Jestli dole. Je tam jeden. Vojta dál. Tak, my už jsme zničili všechny cíle. Takže to byla naše první bitva. Koukneme se, zkusíme si vylepšit tank. Gratulujeme!
A máme prémium lidi na 2 dny. A protože máme to prémium, tak já se budu snažit natáčet video, protože máme na 2 dny, tak každý den jedno video, abyste viděli, jaký to je s tím prémiem. To prémium je vlastně to, že v zápase dostanete třeba místo 7013 a tak. Jo, tady nám to ještě nás to učí, jo, jasně, nemáme munici, takže vysuneme munici, použijeme, koupíme si munici. Ono to má samozřejmě taky automatické doplnění, ale tak ještě dáme ještě tak 1-2 bitvy, uvidíme, jak nám to půjde. Pardon. Jinak teda máme LTR tank. Koukám, nejhorší tank, to je jednička tady. Oni mají taky LTR. Co se mně na téhle hře líbí, jestli koukáte na moje videoblogy, tak co se mně na téhle hře fakt hodně líbí, tak je to, že vidíte, já to pak vypovím, tady ten tank to má hodně blbý. Vidíte, jak to tady má otevřený, tam ho stačí jednou trefit a je po něm. Jo? Tak já jsem tam zmiňoval, že... Ježiš, co jsem to chtěl říct? Já jsem na to zapomněl. Čím jsem starší, tím jsem blbší normálně. Ohle 10. Je dole, akorát jsem ho teda nedal já. Ale rozhodně jsem měl assist kill. Tak pojď. Sotva jsme ho škrábli, tyjo. Já bych chtěl vidět, jak by to vypadalo v reálu. To je takovýhle souboj. Pojď. Přebij. To je to LTR-ko. Díru. Jest role lidí. Vyhráli jsme. Tyjo, jest. Nechci se chlubit, že učím, nebo že dělám World of Tanks pro začátečníky, ale myslím si, že spousta lidí se tahle hra bude líbit a že spoustu lidí ta hra bude bavit. Teď jste mohli vidět, já jsem to, když tak to přetočíte a stopněte to, že tam bylo, když tam byla výhra nebo vítězství, tak tam bylo s prémiem a bez prémia. A my jsme dostali to s prémiem, protože máme na 2 dny prémium. Tak si teďka, jo, tady koukám doplňky. Jo, teďka nás to nutí koupit. Tak, úkol splněn, tak uvnitř. Tady, jo, mám získat potřebné zkušenosti. Pardon. Jestli jste koukali na moje videoblogy, tak jsem tam říkal, nebo z World of Tanks videoblogy, tak jsem tam taky říkal, že jsem trochu nachcípaný, takže tak. Já se omlouvám. Tak. A jsme tady. Člověče, já nevím, jestli vás to baví, ale jestli fakt, když tak napište, já až budu mít zkušenosti nebo zlaťáky, nebo za co se kupuje klán, tak založím klán a můžeme spolu pařit. Já vás pozvu do klánu, jestli budete chtít, a můžeme spolu. Tak pojď. Jsem tak to nečekal. A další to nečeká. Teď mě nejradši střílet furt dělej. Vidíte, jak pomalu. A my ho vyžrali. Pojď. Fusačka. Vidíte jí? Ten komentátor tady je fakt. No tak mi ho tam zajeď, jo, chytrolíne, seš chytrý fakt. Já to tady solím a oni ho zajedou. No tak mi ho vyžer zase. No, super. Co jen 3. 3-5, tak bacha. Kolik ten jí dostane, jo, ten jí dostal. Já říkám fakt, že v tom nejsem žádný skill, jo, ale tohle už je prostě dlouhohraní zkušenost, já nevím, jak tuhle hru dlouho hraju, až bude další videoblog, tak když si na to vzpomenu, tak vám to když tak ukážu, tak se koukejte na videoblogy. Koukám, jo, měl poškozený motor a pásy, což ne vlastně motor a dělo, nebo motor a pásy, já už nepamatuju, 100% motor
ale potom myslím pásy, takže ten byl rozhodně mrtvej, což vidíte, tady je bez prémia napsáno, tam máte 153 těch ZK zkušeností a 2667 zlaťáků a s prémiem, což mám já teďka, tak máte 230 zkušeností a 4000 zlaťáků. Jen tak, abyste to věděli. Tak, teďka už si můžeme koupit tohle. Yes! Zobrazit moduly, dáme tady vyzkoumat a budeme mít lepší tank. Vyzkoumat, koupit a máme nový tank. Už máme teda dvojkový tank, takže tím bych to dneska ukončil a ještě z tadyhle vylepšíme teda posádku. Dobře. Tak, tady bych si vycvičil posádku a já doufám, že se vám to video líbilo, myslím, že bylo trochu delší a zatím čusák. Dejte like.